to zpátky napíšu ze slův zkaz do všech tvých částí do peřin. Aspoň dobře vypadá, jenže jak to slunko
zkrátka spocený jak prase. Pardon, omlouvám se dětem a ty nám neseš pivo. Nejkrásnější chlap, co jsem viděl, jak tě živo. Není to kvůli tomu kelinku, je to prostě jenom proto, že jsi přišel za kelinku. Všechny. Alkohol je nezdravý, pijte mléko, děkujeme. Jeste banány! Nyní vám zahrajeme píseň, kterou bych rád uvedl jednou takovou krátkou básní. Je to takový můj povzdech nad současnou politickou situací. Ta báseň je velmi krátká, jmenuje se Pero. A zní zhruba takto. Nekradu, já jsem z Hradu. Celá píseň má pouze dva akordy, ovšem Jiří Kučerovský v nedalekém Brně vyučoval na lidové škole umění hře na kytaru a celou píseň obohatil o takzvanou modulaci, na kterou vás upozorujeme. Je to totiž kůž. Ale to bylo ještě v době předtím, než jsem začal nosit ty hodnoté kalhoty. Petr Novotný. Za devatero horami a devatero řekami leží kraj bezny jak z reklamy. Tam pravdě pšenka nekvete, člověk jste vyvinul se z prasete. Odění v sametové rubáše, zloděj loví zbytky guláše. Z plastových talířků kartou ze zlata a přitom poslouchají pompata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení. Jak má peníze, vystaví svou mordu u dálnice na billboardu. Potom řidič v skutku tvrdý chleba má furt on the road a s lumpama. Učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluvně, že jsem tak směli. Nyní, dámy a pánové, ona modulace a Jiří Kučerovský. Je to on, borec na prostředek. Mezi pány panuje věčná neschoda, jeden se svrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil volíče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni kradou pro lidi a druzí od lidí, případné aférky se pod stůl odklíní. Hlavně dodržovat všechny zásady, nejlíp se špína kydá za zády. Leda už tajím svoji příslušnost, zemi co vyměnila hrubost za slušnost. Po se mi nelíbí morální předloj, čili papaláši hrající si na bohy. Povinné školení pro všechny poslance, lekce planého žvánění, lekce arogance. A místo polední debaty z prdu kulička, ať zkvěta naše zemička. Jo! Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Chceš, abychom trpěli. A protože modulace není nikdy dost, Jiří Kučerovský a modulace číslo 2. Ještě říct k tomu všemu, hledám mnohy nešťastných řešení v extrému. A tak bacha na rudé koalice, vzpomeňme, jaká je potřešník stolice. Nedávno přišla jedna děsivá zpráva, že se zase vaní dělníci tentokrát zprava. Poznavacím znamením jsou holé hlavy neznalost dějin. A ústavy přes to všechno, co lidom kraji zažívá, probíhají všechny nepokoje v pajzlu u piva. A stále věří na rytíře z Planíku, když přijdou zvolen národ vyčkávací taktiku. Tak si tu pomalu každý
všechno mi je, že nám stačí demokracie. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prostý lid. Za co, pane Bože, za co? Nechal z nás se napálit. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Tak snad mi někdo odstřelí. Takže to budeš zrovna kvůli, ne?